Jilemnická padesátka se konala 20. ledna 2013 stejně jako loni na náhradní trati na Benecku a přilákala na 3 závody okolo 700 lyžařů. Seriál závodů v běhu na lyžích Ski Tour pokračoval po jizerské padesátce opět jilemnickou padesátkou, kterou uspořádal Český krkonošský spolek Ski Jilemnice. K myšlence jilemnické padesátky v rámci Ski Tour nám více řekl Stanislav Henich, předseda organizačního výboru. Ski Tour, Jilemnice se stala zakládajícím členem Ski Toury, kde krom jizerské padesátky byly další 4 závody, což byla jilemnická padesátka, orlický maraton, šumavský maraton a kašperská třicítka. Hlavní závod na 50 km klasicky se stal kořistí loňského obhájce Miroslava Janošce. S dnešním výkonem jsem velice spokojený, protože mocně nejeli lyže a byla to velká dřina dneska. Mezi ženami obhájila Jana Jetmarová z Jablonce. No, jelo se pěkně, krásný počasí, už časy sluníčko vykouklo, ale musím říct, že ten poslední kopec, to už mi dal to brát. No.